zase. Jo. Vojt Tároček. Tak zareaguju dotazem z internetu. Byl byste pro federalizaci Evropy, pak když by tuto myšlenku schválili, to je referendum? Ne. Protože svoboda je víc než demokracie. Když nás tady zamknou, a to je další věc, kterou jsem říkal už na mnoha různých konferencích, takže je to docela otřepané, ale vy, kdo to znáte, tak odpusťte mi, že tenhle ten svůj příměr znovu opakuji. Když tady zavřou všechny okna a všechny dveře a nechají nás tady, tak ze začátku nám to nikomu nebude moc vadit. Ale po chvíli to některým začne z nás vadit docela dost. Já budu mezi prvníma. Hlavně po tom pivu. Mimochodem nemám obět na další, je prázdný. A tomuto brutálnímu nátlaku nemohu čelit. Prosil bych ještě tady jedno pivo. Prostě se nám bude chtít čůrat. A teď si představte hypotetickou situaci, že o tom, kdo bude dřív čůrat, budeme hlasovat. Otázka. Bude to demokratické? Jistě. Otázka. Bude to zrůdné? Jistě. Čili demokracie nerovná se svoboda. Jsou prostě věci, o kterých není možné hlasovat. A když dva mezi sebou si domluví kontrakt, třeba já ti nabídnu zaholenou butiku a já do ní rád přijdu a budu v ní platit, a tři jiní lidi, kterým to je prd, odhlasují, že ty dva tenhle kontrakt nesmí udělat, tak to bude demokratické, ale bude to zásadní, brutální poranění svobody.